jsem nového videa a tady to video natáčím asi tak 5 sekund po tom, co jsem dohrál Real Royale. A dneska si ukážeme, co dělám na Roblox Studio. Já teďka nevím, jestli se mi to přestane nahrávat, když jsem udělal jednu věc. Teď se mi to trošku seklo. Já jsem tady to vezmul a hodil to do další složky, tak nevím, jestli se mi přeruší nahrávání. Ale nepřerušilo, super. Takže jak dělám všechny věci na YouTube? Prostě mám YouTube Studio. Ok, tak to je YouTube. Ne, hej, jak to? Studio, YouTube Studio, hej, halo. Jako, teď jsem dohrál Real, takže se ani nedivím, že tady vidíte. Právě jsem ho dohrál, ani jsem si nevyzvedl pointy. No, každodenní jo, ale ne ty za to třetí místo, co jsem vyhrál. Nejdřív vydám tady to video, pak vydám tamto video. Takže tady teďka vidíte moje videa, mám asi podle mě tři a teďka přibude ještě jedno. Jak to dělám? Tady mám tlačítko vytvořit, tak na to kliknu, dám, ale ne. Jo, dobrý, furt. Já tady teďka mám okýnko na nahrávání, nevím, jestli ho vidíte vy. Takže prostě vyberu soubor, to asi střihnu, nebo nevím jak. A dám tam prostě... třeba nevím, třeba tam dám tento počítač, dám videa, jo, můžete vidět, že mám pěkně velkou tu. Mám zachycení, ne! Tak znovu. Ach jo. A tady mám třeba ten tutoriál, tady mám tohle a já teďka chvilku si počkám, ale nevím, kde mám ten Real Royale. Tady. Tady mám Real Royale, dám otevřít. Už mi to tam jede do vzduchu. Tady normálně klikám. Tady si nastavím, mám tam Real Royale. Jen kliknu Real Royale, jen tam dám Real Royale. Real. Hraju. Real. Royale. Počkej. Realm. Royalm. Nasterám. Zdarm. K miniaturu. Miniaturu to si prostě vyhledám. Půjdu třeba na to. Dám. Logo. Real. Royal. Boom. Tak, pak půjdu do fotek. No, tady vidím logo. Tak, teď si nějaký vyberu. Nevím, třeba tady to. Dám. Kopírovat obrázek. Mně to nefunguje, protože ono se skopíruje celý ten a do YouTube to pak nepůjde. Takže já to kopíruju. A pak to vložím do malování. Minecraft hru na tý launcheru zdarma. O, taky udělám někdy video, jak se všechno stahuje, nebo jak jsem si stáhl Real Royale. Všechno udělám, všechno bude. Někdy. Jsme to načetl ještě nějaké. Mikrofon mám hodně dobrý, ten vám taky někdy ukážu a jako je docela těžký a už mi začíná padat. A konečně, mám tady. Tady to. Dám Ctrl V. Mám to tady. Super, mám Real Royale. A teď teprve dám soubor. Uložit jako... Dám obrázky, dám Real.
Asi jenom takhle, ať vidím, jak se to píše. Royale. Hrál Royale. Uložit. Mám to uložený. Teď půjdu do YouTube. Přidám přidat miniaturu. Teď půjdu do obrázku. Tady už někdy bych měl mít ten Royale, tady ho mám. Mám to tam, super. Dám, ano, je určené pro děti, říkal jsem tam zprostý slovo, jo, říkal. Ale jen jedno, asi, nevím. Další, veřejné a publikovat. A teď už to normálně publikuju a čekám, dám zavřít a čekám, než se mi tady to vypublikuje. Všechno bylo 11. Okay. Taky se můžeme kouknout na moje žlutý zpeněžení. Nic. Okay. 4 odběratele. Super, dej víc odběratelů, víc videí. A jedním kliknutím, prostě půjdete na YouTube, dáte tam můj kanál, tam dám třeba Syria Kariho. Dáte, prostě tam, prostě je tak lehký. Kliknete buď tady na to, nebo rovnou tady a dáte jedno tlačítko, klidně dvě, bo vlastně tři, protože já když zruším odběr, dám odebírat a raz, dva, tři, takže když kliknete tři tlačítka, tak mě dá, tak já dostanu peníze a vy budete jako, nevím, on vysílá živě. Jo, to je Fortnite, na to jsem se před chvilkou díval na... Na něj jsem se díval teďka před chvilkou. On dělá ty nejlepší Fortnite videa na světě. A tomu nedám zvoneček, ale jako... Dělá hodně dobrý videa. On je takový dobrý ty, on je takový... Dobrý, on je taky dobrý. Takže pokud sledujete mě, což skoro nikdo ne, protože... sledujou kamši, tak sledujte i jeho, pokud on sleduje, pokud sledujete jeho, tak bych byl moc rád, kdybyste sledovali mě. Bojujeme na 100 odběratelů, za 10 odběratelů. Nevím. No jako, já mám jako docela dobrý videa, já jsem jako hodně dobrý, jo, ale sice mám jenom 4 odběratele, ale jako je to dobrý. Za chvilku budou vycházet videa na Radan kytara, Radan piano, hraju na kytaru, hraju na piano, hraju na mobilu, hraju na IPG, mám ovladač IPG. Ukážu a video za 100 odběratelů bude video s webkamerou. Ale jako 100 odběratelů, to je docela dost, takže to bude do. A já vám ještě jednu věc řeknu. Já, nedivte se, že teď tady to je Uáceran, tady to je Bedwars, ale jako... budu tam mít logo Minecraft, pokud budu hrát Minecraft. Pokud tutoriál, budu tam mít jakoukoliv jinou, co mě napadne. Tam mám tutoriál. A třeba Real Royale, tak tam dám ikonku Real Royale. 66. A jako pokud taky nahráváte na YouTube a jste třeba začátečník, co skoro nic nevíte, tak ne, když se vám nahrává video, nedávejte tady to nebo F5. Protože to vám to celý smaže to nahrávání. Pokud chcete něco udělat, tak si to takhle skopírujte. Vložte tady. A tady si dělejte, co chcete. Ale tady to musí běžet dokonce, jinak, to musí, jinak se to zruší. To prostě tak je. Já jsem to udělal už dvakrát za sebou. A jako docela jsem měl rajč, jako. Že asi půl hodiny se mi to takhle načítalo. Aha,
Ono se mi to dělá i tady oka. No, tak jako nevím, já jsem natáčel taky hodně dlouhý videa jako. Jako můžu vám taky ukázat moje analýzy. Za jeden den jsem dostal 4 odběratele. Kouknu na odběratele. Jako, tady jsem dostal 2, mám 4. Kvůli těchto z těch dvou lidí. Prostě nula od tolika do tolika nula, a pak boom, 2, super, 3, mám 4, ale jaká, zhlédnutí 6, zhlédnutí, maximální zhlédnutí mám 6, jako žlutý zpeněžení zatím nemám. Ale jako... Já co doporučuji je dát odběr tomuhle, tenhle začíná být můj nejoblíbenější youtuber, ale zatím se dekade. Dark Saber, tomu dejte odběr, tady ten je hodně dobrý, ten natáčí tak skvělý videa. Já vám ukážu, že je mega dobrý, jo, koukejte, on natočil nejlepší video na světě. Na co potřebuješ přesně? Ježiš, on to má úplně celý. Počkej, černý. Úplně celý. Jako ok, to je ten Dan, s kterým hraju. Třeba Minecraft, UHC run s Danem, Minecraft s Danem. Jediný tady ty dvě videa nemám s Danem. A jako... Nevím, co bych chtěl ještě říct. Prostě vidíte, jak to dělám. Tak tak pojďme to dát na těch 100 a bude video s webkamerou. Jo. Nevím, jestli to budu dělat jako seriakar, nebo ukážu to jako moon. A bum, 100% ok. Jo, teď se mi to zpracuje, super. A jako... Jo. Jo. Když tady to video superový tomu, já jsem nedal like. A pro vám se načte vůbec nic. Jo, tady jsem měl Radovan, to jsem tam chtěl dát rada. Mám pořád Radovan, pořád. Temple. Jako, pokud se někdo inspiroval tady v tom, jako má to 7 zhlédnutí a 2 lajky, žádný dislajky, to je pokrok, jako nemít žádný dislajky, to je hodně dobrý, ale jako 2 lajky nějaké. No, tohle jsou asi z dnešního videa vše, doufám, že jste se užili, no, nevím, co jako na tom, prostě se vám ukázal, co dělám. A u dnešního videa, čus.